Ahoj lidi, tady Tary a Stáňa. Ahoj. Vítejte u tohoto speciálního videa. My se vydáváme teď na Zanzibar, na luxusní dovolenou, kterou jsme si vybrali v předchozím díle v našem videu. A dneska jsme se rozhodli vám ukázat, jak se balíme na tuhle dovolenou. Tak my doufáme, že se vám tohle video bude líbit. Pokud ano, dávejte 10 000 lajků do 1 hodiny. A Stáňo, proč tě tolik lidí nesleduje ještě na Instagramu? To mi řekni. Jsou tam 151 000. To je dobrý, ne? Jo, Stáňa je spokojená. Já ne, já bych já tam chtěl taky jako já mít číslo 400 tisíc, to bys měla. Já mám 151 tisíc agentů, který tě všichni vidí, fotí a posílá, kde co děláš, takže já jsem spokojená. Ježiši. Co je zajímavý, tak vám určitě řeknu to, že na tuhle dovolenou si bereme jenom vlastně dvě zavazadla a jsou to jenom batušky do letadla přímo, takže my nebereme žádný kufr. Letíme tam na kolik dní? Na 9 noci. Nebo tak nějak 11 dní, asi 9 nocí plus minus autobus a my doufám, že se video bude líbit, dávejte nám follow teda na Instagramu a my jdem vám ukázat, co si bereme. Stáňa tam má strašně moc věcí. Ano, protože my nebereme kufr. A jak se mám jít do takovýhle baťušku, když já mám problém dát něco do kufru, když nevím, co chci a teď 10krát mám dát méně věci do baťušku, vem muset prostě, co jsem se vybrala a řekla jsem si, jo, v pohodě, to bude stačit, tak přijdu sem a teraz mi řekne, nebo tady, hele, máš tak moc věcí, takže já se pojedu. S baťuškem a s palkama. No. S kabelama. Tak jo, jdem vám ukázat, co si všechno balí Stáňa, co si všechno balím já a užijte si video. Protože v letadle nám to zabaví. Stáňo, jdem nakupovat. Já nemám ráda nakupování. Stáňo, mě stojí. Děkuju. Stáňa ví vždycky, jak mi poradit a pomoct, když mi stojí. Ale stačí to na nákupy, Stáňo? Co za vlas? Asi. Tak ahoj. Já nevím, co to je za vlas. To je tvůj vlas přece. To je tvůj vlas. Ne, mám čert. To je tvůj vlas. Ne. Je to tvůj vlas. To je nejhorší, vždycky, když u vás holky najdou jiný vlas než ten svůj, tak je to všechno v prči. Hele, vítr fouká vlasy všude. Co chceš koupit? Plavky. Plavky? Plavky. Tak tohle fakt plavky nejsou, kámo. Ty jsi spletla trošku. Ty natáčíš na YouTube? Jo, natáčím na YouTube. Je to živý vysílání. Nice. Ano, Stáňo, to jsou plavky, ano. Stáňo je trošku mimo. No, to jsou docela hezký plavky, no. Já vím, to by šlo. Krásný, co? Tak, já se podívat na plavky. To asi taky nebudou plavky. No, ale to se možná. Dobrý plavky, ano. Stáňo, co? To nejsou plavky, ale můžou to být plavky. To nikdo neřekl, že to nejsou plavky. Plavky taky jsou spodní prádlo. Jo, ale já cítím ten materiál tady. Cítím to. Tak jsem ukecel Stáňu, protože se mi to hodně líbilo. Tohle si veme na Zanzibar na dovolenou 30 stupňům. Šáhněte si na to lidi. Cítíte to, jak je to příjemný? Já mám špiravý nechty, no fuj. Musíme na pedikuru. A koukejte, proto se mi to líbilo. To je nádherný. Takhle Stáňa oblečená. To bude vzrušo. Koukejte, no ta je pěkná. Koukej, jak ti to sluší ta barva. Jo, k nechtu. Ukáž. Čau, já jsem Stáňa. Čau. Malá Satáňo. Lidi, procházíte se nákupním centrem a najednou tady máte prostě bambus. Já nemusím jezdit ani na tu dovolenou, protože tady mám prostě přírodu. To je libový. Koukejte na to. Wow. Konečně jsme v plavkách, ale zjistili jsme, že jich je tady strašně málo, jak je zima. Strašně málo plavek tady mají. Malý opalovací krémy, protože proč? My jsme si nespalili. Ne, Stáníku, protože větší by nám přece v letadle nedovolili, samozřejmě. Protože se do letadla nesmí brát, já nevím, nad několik mililitrů, třeba nad 100 nebo nad 150 věci, jo. Hledáme malou zubní pastu. Tady asi nebude? Jo, počkej, bude. Tady je. Malá zubní pasta a koukejte, jak máme malý deodorantík, mikro. Ale lidi, my hledáme do letadla nějaký takový věci, takhle polštář, takový kulatý okolo hlavy, abyste mohli takhle jednoduše spát. To chci taky, počkej, uděláme fotku. Ach jo, máme to. Takže, beru se tady tohle. Má to vlasy, má to nos, dvě oči, pusu, dvě uši, dvě ruce, telefon, iPhone, jabko na kousli, nic moc. Tady má jo, dvě nohy. To si balíš sebou. Má to svaly, jako trošku, no jako jo, je co to tam má. Tady je zádek. Kapucu má to hus, ty co to ještě má, zuby. Dobře, tohle balíme, to mi stačí. Přeháníš. Zase hadříku tři zadky. Ne, to je o 10 zadků míň.
Kámo, prosím. O 10 zátko mi nehádej to na polovinu. Nemůžu. Jak nemůžeš, proč? Protože prostě to nejde, to všechno mám kousek k kousku, který k komu patří. Když tam uděláme něco, tak bude prostě ten kousek samotný, unese mu stejskat. Co to meleš? Čum, jak máš málo věci, co to je? Ty máš víc kabelů než oblečení, v čem budeš chodit? V kabelech, koukej, tohle si dám. Vem se oblečení, To si dám na pindíka a zakraju se. A hlavně, že tady máš tohleto. No to je na cestu, abych se z toho nezbláznil. Jo, moment, lidi, já jenom chci říct jednu věc zásadní, a to je, že Stáně je bordelářka, protože už jen podle toho se dá poznat, jak ona hezky připravila video a jak já hezky připravil video. Protože nemáš co tam, máš sami kable, vole, kable bych taky poskladala. Ne, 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 tvý kabely, kdyby vypadaly víš jak, kdyby zamotaný v sobě, ano. Jak sluchátka. Ano. Ty tam máš schovanou kosmetičku celou paní nějakou, co ti dělá kosmetiku? Yep. Já jsem jak Hermiona, vytáhnu to a ona sem vyleze a namaluje mi. Jo, takže plyšáka si bereš, jo? Ano, protože když mě tam upustit, tak aspoň někdo mě bude mít rád. No, to je pravda. Máš malou věci. Dámy a pánové, teď vám ukážu já, co jsem si vzal, nebo co si budu brát, nebo co si beru na dovolenou na Zanzibar já. Mám tady, ježiš, ten batoh je tak pěkný, děkuju, nemusel jste mě chválit, ale když už tak už. Já mám menší baglek stáně, vidíte? Já tam nemám ten dolejšek, praktický dolejšek. No, každopádně, sledujte. Začneme úplně od hadru. Beru si dvě trička světlý, protože tam bude fakt vedro, takže dvě světlý trička, bílý. Potom si beru brýle, pak si beru kraťasy džínový, do kterých se převlíknu hned, jak na letišti zaparkujem. Tohle sundám, nechám v autě a beru si toto na cestování, takže to si nechám nahoře. A dvoje plavky, enjoy the movement samozřejmě, jo, já jako... Zuzový? Jo, Zuzový jsou nejhezčí. To je například Máru, když mi mluví. Jo, jo, Máru, Máru, ano, tvojí Mára, ano. Máreče. A pak si beru jedny jediný ponožky a jedny jediný takový boxerko trenky, nebo co to je. Calvin Klein? Jo, tak. Beru, protože máš enjoy the moment. Protože se perou, Stáně. Perou se. Neperou se. Perou se s ostatníma ve skříni, kdo se mnou pojede. Perou se. Jo, takhle. Tak jo, tak to jo. Pak si beru tyto skvělý moje životní lásky, pantufílky. Pak tu máme nějaký penízky, jako není to úplně podstatný, ale co je důležitý, tak musíme rozměnit ještě nějaký koruny, aby jsme tam mohli utrácet. Ty eura nevím, proč bereš. No, tak kdyby náhodou, co ty víš? Tam se prý platí dolarama, no, ale... ale co ty víš, třeba dobře, nevím, dobře. No, minule jsme letiště potřebovali euro, měli jsme jenom dolary. Dobře. A pak tady máme cestovní ptákoviny, prostě ty nějaký to vytisnu, ty letenky, asi máme všechno, nevím. Nejsem si jistý, proto říkám radši. Pak tady mám cestovní pás, kde jsem já fešácký tady. Jsi... Jak mám hezkou tvář. Tam fotku jsem chtěl říct, tvář vím, že mám hezky. No. A takže balíme cestovní a pak mám peněženku, tam mám strašně moc platebních karet, pro jistotu, víš? Jo, tak to je potřeba. Dál, noťas, základ života. Beru si noťásek kvůli tomu, abych mohl přetahovat z GoProček nějaký záběry, doufám, že tam něco natočíme, nějaký videjka. Takže z GoProček to budu házet na přes noťás na disk, proto beru i disk, to balím dovnitř, takhle noťásek. Jo. Miluju tvoje pouzdro. Powerbanka s malým pindíkem nahoře, to je proto, aby nám nechcípli na letišti, kde budeme čekat 8 hodin na přestup mobily. Rychlo nabíječka, prosím pěkně, s profi hezkým kablíkem na iPhone, beru taky. Tohle sto, kámo, to je úplný dělo, to strčíš do zásuvky a můžeš tady dobíjet 4 různý zařízení. Typy. Ano, kualibová. Ale a je to rychlá nabíječka zase. Teleskop, kdyby mě někdo naštval, tak ho můžu zmlátit. Teleskop, prostě ho přetáhnu přes koleno. Kecám, je to selfie tyč. Ty jsi hezká, hele. Koukej, ty doklady a tyhle ptákoviny strkáme úplně dozadu, takhle sem. To je návod pro zlodě, jak mě okrást, přesně vědí, kde co mám. Takže, hele, berem dvě GoPročka, dvě baterky náhradní, další kartu. Vidlice, hopík, to je to nejdůležitější na cestování. Kvůli tomu zastaví provoz na letišti. Bude velký průser. Tak, zubní kartáček, do podpáží, zubní pasta, opalovák a tohle je nabíječka na noťas. To je na cestu na letiště, ty relax si vypiju po cestě na letiště. No. Tohle je na uvolnění, to je pro stáňost. To je naše uvolnění před cestou, protože jsme pak klidnější a máme se radši. Nehádáme se. Protože já se možná rozpím, co? Lidi, mi doufám, že se vám video líbilo, můžete následovat na Instagram, jak samozřejmě dole v popisku máte a máte to i napsaný všude možně. Dovolenou si musíme užít. My jdeme relaxovat a vy si to tady užívejte v České republice. Veselý Vánoce a šťastný nový rok přejem. A moc nezmrzněte a hlavně nebuďte nemocný jako já, mám blbou imunitu, to my víme všichni. A dolů do komentáře napište, kam vy cestujete přes zimu.
jo, na jaký dovolený. Takže čau.